Ty vole, Vláďo, dej mi na ní prosím to číslo, já jsem na ní fakt zamilovaný. Ty vole, nevím, no, no to je takový s ní složitý, víš co, to není jen tak, ty vole. Prosím, dej mi to číslo, já fakt nic jiného po tobě nechci. Ty vole, no tak snad toho nebudeš litovat, no, tak si píš 736891. Ty vole, kdyby věděl, že má AIDS. My nigga, my nigga, my nigga, my nigga.